Witam serdecznie na konferencji po której ostatnie ostatniej kolejki sezonu zasadniczego. Komad Krakowian Samonio Święcim. Trener Peter Mikura, trener Kułonaczek są z nami. Na początek proszę opiekun na drużyny goście w komentowaniu dzisiejszego spotkania. że o co się gra. W postaci jeszcze ty dłojice nie były nijak z OSU lodziele. Kiedyś brali ten to zapas jako generalku na playoff, tak... Jsme rádi, že se nám to podarilo vyhrát zápas a, do... a myslím, že i z hlediska psychického jsme se dobře připravili na playova a o výsledku myslím, že rozhodla dru... prvá třetina, kdy myslím, že jsme dobře korčulovali, byli jsme rychlejší, silnější na puku a dali jsme i pěkné góly. V druhé třetině, hlavně v tom závěre, jsme měli několik zbytečných vyručení a to nás v podstatě dostalo mimo obraz dobrý a potom vlastně už tou snahou super, alebo doma se snažili něco s tím výsledkem spravit a, a se jim to nepodarilo a vlastně myslím si, že v dnešním zápase jsme byli lepší. Mm, Proč se obraně na nějakého závodníka, bo tady předtím nikdy, že to oh. uh, Děkuji, v takém razu teda hudu, proha, čekaj, No, u nás zadecidovali blendy e, terci, e, v terci, kdy závodníci poprostu e, nepokryli z přetivníka, takže e, pěrš, za prvé blendy, za druhé e, nevykořistané e, převagy, kdy tam tak samo se meč e, mohl obrutit. E, byly tam i situace brankové, e, netrefili, netrefili jsme nic, brankář dobře bronil. Myslím, že Unie zaslouženě e, vyhrala ten meč a dzisiaj byla, byla lepší ze spolem. Děkuji. bardzo. Czy są jakieś pytania? chyba nie to tym dziękuję Dobre. bardzo. Dobre, ja się chciałem, zapytać, obręcza, postawiamy, nie postawiamy, tak, się was, jest tak, że sytuację